se ozvali od Kolbenů? Ještě ne. Tak se jim připomeňte. Taky pro vás něco mám. Teda spíš pro paní. Hodně štěstí. Spojte mě s panem Kolbenem přímo. Promluvím se s ním sám. Dobře. Díky. Co jako chceš udělat? Kde jsou ty peníze? Ty mě jako vyhrožuješ? Ne. Kde jsou ty peníze? Víc nedostaneš! Marto, já chci jenom svoje peníze. Ty jsi úplně blbá nebo co? Kurva, já chci svoje peníze, já je prostě potřebuju! Nějaká tromboza. Musí to operovat. Kde je Klára? Není tady, nechtěla tady bejt se mnou. Já se z vás zblázním. Tomáš, za to, že jsi si tak rozmazlil. Takže za všechno můžu já? No třeba ty chytrý hodinky si kupovat nemusel. To má dneska každej. Ty si ji normálně kupuješ, jenže ono to nefunguje. Ježišmarja. Co tady děláte? Na co čekáte? To se prostě tak stává. Prostě se máme s tvým tátou rádi. Ty máš spíš ráda jeho prachy. Kláro, tak to není. Co pak jsem mu měla dát košem za to, že je úspěšný? Měla jsem ho kvůli tomu přestat milovat? Co pak nemůžeme ani teď v téhle těžké chvíli zakopat válečnou sekeru? Štve mě, že jsem ho před tou operací neviděla. Abych mu řekla, že na něj budu myslet. On to určitě ví. Až se probere, tak mu to řekneš. Daj si něco? Třeba kafe? Preso, když tak. Dík. Je tady, ale mohli byste přijít. Dobře. Kdo vám? Z emigračního. Teď na hodinu? Jo. Co chtěli? Sešle má asi problém. Problém? No jak to chceš vysvětlit tý 8letý holce? Že jeho tátu odvedli a přijdou si pro ní, já to prostě nechápu.